Ahoj, zdravíme všechny naše diváky TV5, tentokrát z Humenného na Slovensku. Mně se dneska nejvíc líbilo v muzeu. Já jsem byla dneska nadšená ze zvoní ve škole, protože jim tam hrála písnička. No tak ja som sa dnes naučila nové, napríklad nové slova české. Dozvedela som sa v prírodovednej expozícii nášho Výhorlackého muzea, že kuvik sa povie po česky kulíšek. Dneska jsem se dozvěděl, že náš rampouch se řekne slovenský cencul. Mě zaujalo, jak podobná je čeština slovenštině a rozumím ji dobře. Mňa proste sfascinovalo, jak sa dá dohovoriť dvomi jazykmi, česky aj slovensky a furt sa dorozumieš. Mne sa dneska najviac na tomto skanzene páčil tento domček. Dnešní den byl prostě super.